Část Prahy zvaná Holešovice je významná mimo jiné tím, že jí ze tří čtvrtin obepíná řeka. Není tak divu, že se sousední Libní jí spojují hned dva mosty, Libeňský a Barikádníků. Oba mají jednu společnou věc, byly otevřeny ve stejný den, 29. října 1928. Poté se ale jejich dějiny rozešly. Most Barikádníků, na kterém dnes stojím, byl původně pojmenován jako Trojský most. Dnešní Trojský tehdy ani zdaleka samozřejmě neexistoval. Osudový okamžik potkal most koncem války v květnu 1945, kdy na něm vyrostlo celkem pět barikád, které tři dny úspěšně bránily Prahu před německým vojskem až do kapitulace. A nebyl to zrovna rovný souboj. Na české straně pár tramvají a kulometů, na německé tanky a granáty. Mnoho bojovníků tehdy v této bitvě padlo, což připomíná zdejší památník a také pamětní název Most Barikádníků. Jak jistě vidíte, dnes je Most Barikádníků plný aut. Nejinak tomu bylo ale dříve, protože přes něj prochází cesta od Těšnova na Bulovku, dnes severojižní magistrála. Na severní straně mostu je ještě velká mimoúrovňová křižovatka, díky které mohou auta sjet na významnou Povltavskou ulici, vedoucí do centra Libně, nebo na druhou stranu do nového tunelu Blanka. Některé propočty dokonce tvrdí, že otevření Blanky odvedlo část dopravy z magistrály, tedy že jezdí po mostě dnes méně aut. Ale že by to bylo nějak výrazné, to se tedy říct nedá. Vůbec si člověk říká, jak předvídaví museli stavitelé za první republiky být, když už tehdy postavili tak obrovský most, který zvládá tento nápor dopravy. No dobře, nebudu vás napínat. To, co vidíte, fakt není z roku 1928. Tehdy to byl malý, nízký most s betonovými sloupy elektrického vedení a tramvajovou tratí. Jenže kapacitně pro auta právě vůbec nedostačoval. A tak se v 70. letech rozhodlo o jeho zbourání a postavení nové. O několik metrů vedle, zhruba v těchto místech, tak vznikl provizorní rámusák pro auta. Ano, tedy ten stejný most, který o několik desítek let poté sloužil tramvajím 500 metrů odsud. A mezi tím, zde na původních pilířích, vznikl tento čistě silniční most se třemi proudy v obou směrech a dokonce i nenápadným chodníkem, ale opravdu hodně nepříjemným. Ani architektonicky se nejedná o žádný skvost. Jedině bych snad vypíchnul točitý pěší sestup na severní straně. Ten znáte už z recenze Pelc Tyrolky. Tam ale nebylo zmíněno zajímavé napojení sestupu na mostní část, ke které dochází v místě pilíře a je vidět ze zhora i ze spoda. Jinak se ale opravdu jedná o dosti socialistickou stavbu bez velkých přesahů. Nechci být moc kritický, asi je takováto stavba na tomto místě nutná, ale to není důvod jí chválit. Dokonce se proslýchá, že je postaven celkem nekvalitně a proto ji bude potřeba brzy rekonstruovat. Tak možná potom dostane Most Barikádníků druhou šanci. Do té doby hodnotím 30%.